OK, k tomu, co se stalo, se radši ani nebudu vyjadřovat. Budu je tedy konečně vydávat pravidelně. Jo, teďka se budu snažit vydávat co nejdřív. Jakože nebude to úplně nejpravidelnějc. No prostě budu se snažit vydávat co nejdřív, ale nevím, jak to budu stíhat. Máme tady Ultimate Custom Night, je to zdarma na Steamu. Je to prostě Five Nights at Freddy's klasicky, ale dá se tam nastavit vlastní noc. A máme tady různé postavy, které ani moc neznám, pač jsem hrál párkrát jen jedničku, ale to nevadí. Zkusíme ty první. Point value. Aha, já za to dostávám body tady. OK, zkusíme trojku. Jo. Zkusíme to s těma klasickýma. OK, jdeme. Monitor. Jak se zavírají dveře? Jak se zavírají dveře? Jo, já bych spíš potřeboval baterku. Já to vůbec neumím. OK, můžem otevřít. Co s tím mám udělat? Co s tím mám udělat? Halo? Tak jsem cooked. Jo, já ho tady najednou mám. No tak to si vypneme jako. OK, jdeme znovu. Nice, jasný. Zavřem dveře. Nikde nikdo. Otevíráme. Hej, ale... Jo, jasný, takže já se nemůžu dívat na 5. Hej, a jak se tady spavnul tenhle? OK, tak hádám, že to asi nebude nastavitelný úplně. Jakože si tady nastavím věci, které tady nechci mít. Takže oni se mi tady sami nastaví. Jakože... Je to celkem blbý, když se mi zapnou z ničeho nic. Hej, mě to žere energii. Jo, mě to žere energii, zavřená ventilace. OK. Vždyť jsem to zavřel. No jasný, takže... Vždycky se tam něco spavne bez mýho povolení, to je fakt super. Ale vždycky se to tam objeví, když přijde tenhle, takže můžu asi použít tohle a pak tam zase nevleze. Nice. Už zase vylízá. Proč mi vždycky černá obrazovka? OK, já tohle nechápu. Dáme si všechny na 20 a jdeme. Zavřeme všechno. Co to? Tak to bylo rychlý. OK, zkusíme to znovu. Zavřem všechno a přežijem co nejdýl. Co to? No, tak jo, přežil jsem 5 sekund. Tak to asi ne. Já vůbec nechápu, proč se tady tohle tam spavnuje, když jsem si to nedal. Proč? Já jsem tohle neměla hrát. No super. Už je tady. Jo, počkat, mně dojde baterka. Jo, tak, mně došla energie. Proto mi to vždycky zčernalo. Hej, co když dám všechny na 0? Tady fakt nikdo není. Jo, tady to musím resetnout. A co mám udělat? A jsem bez energie. Ale teď mě asi nemůže nic jumpscarenout. One eternity later. Jo, přežil jsem to. Takže teď už vím, co mám dělat, takže je hodím na 5 a jdeme. A reset, tak. Nikoho nevidím zatím. OK. Nikoho nevidím. OK. Hej, ta figurka se mění. Jakože mě už dochází energie, můžeš vypadnout. A už to není. Strašně málo energie. Jo, zkusíme na 1. Už
je tady zas. Máme 50%, to není dobrý. Větrák, vypnu. OK, otevíráme. Už máme hodně málo energie. Jak? Viděl bych to na poslední hru, protože stejně tady nic moc neudělám. Takže jdeme na to. OK. Zjistil jsem, že tahle figurína ukazuje, kdo je tady. Ajaj. No super. Jo, teď je tam tady ten a došla energie. Počkat, jak to vypnu?